Odkud? Vilnius. Litva, chápu. Vidím motorku. Vidíš, chápeš, to je z Oděsy. Koupená motorka, vidím, odkud je. A pešlovat. Ano, ano, to je pravda. Pak je ještě speciální motorka. A to je tvoje motorka. To je speciální kategorie, do které patří Fabie 1.2 HTP. Tak, pojďme. Tenhle ten trik bude extrémně těžký. Já jsme to odhlasili, to dostal to prostě. Víš, prostě nejde to, jak to bylo, že? Tak možná to jako střevině teda. Ale já myslím, že to vidíme dneska. Jde kotel, litevský kotel! No, jdeme na to. Tak, ze 7. místa po kvalifikaci. Další jezdec připraven na startu. Pojďme mu to odstartovat. 3, 2, 1, go! Jasně, předky, krásně na krála. Vysoký předek, 270 stupňů. Okamžitě navázaný do driftu přes ten vapeň za ten bordel, který tam je. Padá kava, přejsme to. Tohle počítáme jako velký pán, takže se spustí motorku. Způsobem opustí motorku, když to není v rámci triku. Což tohle nebylo končit. Ej, šeše! Ty vole, ještě, že to zatáh, vole. Já to bylo zatáh. Ale jako není prdel ložit ty motorku, ale to máš ten vysoký oblobek, vole. No to je to rodá, kdyby to nechytil, to je to šlo rodá. A tak žádná škoda, ale úplně zůstane. Ale ty bys jelo tu kámo, ještě dva zbývaj. Každopádně mi psalo asi 18 lidí, že jim mám poslat fotku. Ale ty jsi to jako kamarádi udělal, že? Jo, zpěváci, zpátky k vážné práci. Minuta a půl ještě nás čeká. Motorky jsou krásné, já si nemůžu využívat ten předem. Jedeš nahoru, vole, až pláš nahoru, to bohužel nejde, vole, jak to mají kapotované, nicméně oni to zase vypenou jiným stylem, jiným či vytrky. Ještě minuta a 10 vteřin. No, protože mají tam vlastně nejrvoci velké chyby. Na čistotu, na čistotu. Ne jinak, ale ta nervozita s tebou prostě jsem tam něco udělá, no. Nicméně, furt nás čeká bonus trik. A bonus trik musíme zarvat. Aby jsme nabrali plusové body. A kolik je za velký pád? Dej se poroty. Tak jdeme, bonus trik. Májo, to je spinou náma. Roztočíme hrozný spin, ale hrozný. Já se točí na metru, na průměr 1 metr chci začít kolem. Znamená, že to není ani metr.
za ty vás zahodil to za největší prostitutku, ty vole. A hroznej pán, tenhle ten týpek. Každopádně, díky moc krát, děkujeme moc krát. Uvidíme, jestli i tohle trenéra uvidíme ve finále zítřejším. Nicméně, před náma opět Polsko. Žádný se ještě, žádný se ještě rozloučí s obecenstvem, které je vynikající, jste účastní lidi, vole. Děláte bordel, takhle by to mělo vypadat. Nejenom proto, že to je 10. ročník, ale jenom proto, že budoucí jezdí.